máme? Kaflík nějaký. No, dosti mrtvolný. V těchto rukavicích to je za trest. Vůbec není žádný cit. Přijde vodička už. To mě něco napsaného. Dočistím doma. Přeska. Dobrá hloubka. Dobrá. Je to mince. Hřízký pětifenek. Ačko. Ten je vždycky pěkný. Nebo většinou je pěkný. Dobrý. Všech z konflíku. Tak. Jdeme. Bomby, jak se říká. Nějaká pěkná bižu. Dobré. Yes. Ty krásu, dobře.
super. Parádní kousek. Krásný křížek, takovýhle ještě nemám. Paráda. Nějaká velká minca. Co to bude? Bude mrtvý. To bude ein Kreuzer, ale úplně mrtvý. To silnější trošku, to je ein Kreuzer. Osmnáct, to je nebo kolik. Tady to mince. No, ale je mrtvá úplně. Ale dobrý. Tak. Mincička. Co to bude? Poznám, ale podle velikosti a síly bych si tipnul, že to bude čtvrt krajcar nebo půl krajcar, už to vidím 5 z 10, takže půl krajcar. Kartáček, super věc. Kde je? Co to je, knoflík nebo mince? To bude mince, tady vidím nějakou hlavu. Krejcar 1800, ne? Ty úplně jsem mrtvý. Plně mrtvé. To je klička jak na rozvaděč. Čtvercová. Dobré.